Máš blbý zkušenosti s lidma, já jich mám pokoko. A to neznamená, že ty bys se měl měnit na základě těchto zkušeností. Říkáš si, stejně jako já, že jsi na ty lidi moc hodnej, prostě jsi moc dobrý, akorát se to proti tobě obrací, ale nebuď jiný. Hele, 9krát z 10 případů se to proti tobě obrátí, nebo i kdyby 99krát ze 100 případů by se to proti tobě obrátilo. Furt ten jeden případ, který ti přinese něco dobrýho, za to stojí. Nenech si to kazit jinýma lidma. Zůstaň furt takovej, jaký seš, ať si říkáš, že se to proti tobě obrací. Radilo mi to fakt hodně zkušených borců, se kterými mám tu čest jednat. Když jsem jim říkal o mých špatných zkušenostech s lidma a že nevím, že se asi budu muset začít chovat jinak, říkali mi ne, zůstaň přesně takový, jaký seš. Ty naposledy jsem byl na jedné důležitý zkusce a ten pán mi řekl, pane Svoro, právě proto, že vy jste takovej, jaký jste, proto tady dneska sedíte. Jestli si říkáš, že se chováš moc dobře, prostě zůstaň takovej, nastav si ale nějaký pravidla. Nenech se skurvit špatnýma zkušenostma s lidma, ale drž se svých pravidel. Čau. Těpéro, jestli chceš, můžeš začít sledovat i na mém Instagramu, Svora zde. Dávám tam věci z mého každodenního života, můžeme si tam napsat a tak. Měj se hezky, čau.